Právě připravujeme první formální fakultní ples studentů Fakulty sociálních studií, který se bude konat 17. března na Semilasu. Všichni jsou srdečně zváni, všichni studenti, studentky, jejich přítelové, přítelkyně, kamarádi, kamarádky, známí, vyučující, doktorandi, zaměstnanci fakulty, opravdu všichni, co mají rádi fakultu nebo k ní mají nějaký vztah, všichni tam srdečně rádi uvidíme a doufáme, že si tento ples krásně užijeme. Dlouho jsme slýchali okolo nás, že je škoda, že Fakulta sociálních studií nemá klasický formální ples, jako třeba má lékařská fakulta, právnická fakulta, další fakulty Masarykovy univerzity či VUT. Proto jsme se rozhodli, že zavedeme nebo se pokusíme zavést určitou tradici jarních formálních plesů, které by navazovaly na podzimní maškarní ples v SSL, který pořádal dlouhodobě Radio R. V současné době finišujeme s posledními přípravami, úpravami tak, aby vlastně ples byl opravdu tip-top, byl perfektní a všechno krásně klaplo. Doděláváme přípravy například na Sweet Bar, kde budou různé pochutiny od brněnských místních pekařek, pekařů a tak dále. Potom doděláváme poslední přípravy sousování o ceny, které bude určitě hodnotné. Máme v současnosti kolem nějakých 90 cen, mimo jiné stolní hry od Schalingradu, což je ku příkladu firma, kterou založil absolvent Fakulty sociálních studií, takže dodržujeme naše heslo Všechna patra United. Máme tam dále poukazy do fitek, masáže, máme tam poukazy na vstupenky do kina Skala, do univerzitního kina, do divadel brněnských, pivovar Hauskrecht brněnský, lokální malý pivovar, nám věnoval jejich vlastně dárková balení, takže určitě si každý přijde na své a neprohloupí tím, když si koupí ten lístek. Tak všichni určitě přijďte, všichni vás tam rádi uvidíme, lístky už jsou v prodeji, skoro téměř každý den nás můžete najít mezi schody v přízemí fakulty. Bude to, doufáme, úžasné, že si to užijete jak vy, tak my a všichni se takhle krásně uvidíme, pěkně oblečení na plese, tak určitě přijďte.